Takže tábor Zelené příšery je předposlední zatím ze sebraných spisů Jaroslava Foglara a jsou to vlastně sebrané příběhy z nejstarších kronik. Já takhle v tom zalistuju, podívám se, abych vám řekl zhruba, o co se jedná. Takže kniha se skutečně zabývá tím nejstarším obdobím Foglarovy činnosti, a to sice první kronikou, která pochází z roku 1924 až 25, následně druhá kronika 1925 až 27 a třetí kronika 1927 až 29. A kromě těch jednotlivých kronik, v kterých se vlastně zabývá Foglar jednotlivými událostmi a výpravami jednodenními až dvoudenními, tak se také zabývá několika tábory. A to sice tábor v Zátoce Neznámá, rok 1925. Dalším táborem je Mohikánský tábor v roce 1926, tábor Svazu 13. v roce 1927, tábor Zelené příšery 1928 a tábor na Bobří řece 1929. Takže v té knížce jsou popsány některé hry, které hoši hráli. Je tam popsaný život na táboře, který samozřejmě se vyskytuje v mnoha Foglarových knížkách, protože to byl, dá se říct, jeho život. A jsou zde popsány ty tábory, které vstupily i do knih. Tábor Zelené příšery, ten samozřejmě je v knize Hoši od Bobří řeky, kde vystupuje ta Zelená příšera. Tam je to ve smyšleném příběhu, tady je to ve skutečnosti, jak se to odehrávalo. Tak kdo zná knihu Hoši od Bobří řeky, může porovnávat s jednotlivými útoky Zelené příšery na tábor, tak jak se odehrály ve skutečnosti. Některé ty příběhy, které jsou v této knižce a jsou vypsány z Foglarových kronik, tak Foglar potom použil i v takových těch, v těch povídkových knihách, například Tábor smůly nebo Nováček Bubáček píše deník, a v některých povídkách vlastně použil ty skutečné příběhy, které jsou tady v té knižce skutečně vypsány tak, jak se staly, takže opět je možnost porovnávat se skutečností a s tou literární Foglarovou tvorbou. Tady ta knížka se právě zabývá tou nejranější Foglarovou činností, kdy ještě stále není úplně ustálená Foglarova dvojka. Je to 34. On tam vlastně nastupuje jako mladík a shodou náhod a okolností se hned stává vedoucím prvního tábora, na který se sám vlastně dostal, takže nemá žádné zkušenosti a teprve všechno za pochodu vlastně sbírá a sbírá ty vlastně střípky, které celý život se stavoval, až vytvořil, dá se říct, takovou tu dokonalou strukturu skautského tábora s těmi jednotlivostmi, jako byla černá skříňka, do níž se vázovaly prohřešky nebo papírky hochů, kteří se nějak prohřešili s jejich jménem a potom byly losovány, když bylo potřeba vytvořit nebo zařídit něco, co nikdo nechtěl. Počítání do 13 před nástupem, další zajímavosti z táborů, které postupně vlastně přidával, bodování, soutěže. Vznikají zde tábor Svazu 13, vznikají zde Mohikáni, což bylo vždy sdružení těch chlapců na tom táboře a měli svoje pravidla, měli své zákony, měli nějaké svoje přijímací rituály a měli také například tábor Svazu 13, tam nesmělo být víc než 13 hochů, každý musel, než do toho svazu vstoupil, tak podstoupit 13 těžkých zkoušek a tak dále. Mohikáni, ti zase se utvořili a nemohl k ním přistoupit nikdo nový a až do okamžiku, kdy vlastně odešel poslední ten člen toho sdružení Mohikánů, tak se tady to sdružení rozpadlo. Foglar tady popisuje některé ty chlapce, kteří se účastnili jeho táboru, trošku popisuje jejich povahu, jsou tady už i známá jména Mýval, Otanaňků a další chlapci, kteří potom poměrně
se jakoby silnou čarou zapsali do dějin Foglarovy dvojky. Je mi trošku líto, že tady ty Foglarovy spisy vlastně končí ještě druhou knihou, kterou budu zanedlouho také takto uvádět, a ten se jmenuje Tábor ve sluneční zátoce. To jsou další tábory a další kroniky v návaznosti na tady ty. Všechny tady ty sebrané kroniky a sepsané záležitosti ohledně táboru a to tak vybral a upravil Miloš Zapletal, což je člověk, který vlastně po Foglarově smrti vstoupil do památníku národního písemnictví, kde je jeho vlastně pozůstalost Foglarova zachována. On z toho vybíral ty nejzajímavější záležitosti, které by se mohly čtenářům líbit a byly by pro ně čtivé a zajímavé. Jsou tady i nějaké vlastně popisy toho, jak si hoši na každém táboře vlastně usmyslili, že budou vydávat časopis. To je taky velice zvláštní. A většinou do toho časopisu vtipně přispívali a vlastně starali se o zábavu toho tábora sami. Byl to například časopis Mohikán nebo časopis Originál Váša. Vyšlo třeba 2-3 čísla během toho tábora, pak už nic, ale všechny jsou schovány vlastně v tom památníku národního písemnictví. Je tady potom také o tom, jak si hoši vlastně vybavovali a upravovali svoji klubovnu, kterou dostali ve sklepě, takže tam bylo poměrně hodně práce. To se promítlo i do samozřejmě rychlých šípů, kteří si takto upravovali klubovny. Stejně tak jako v té jedné klubovně našli veliký slunečník. A ta kapitola se jmenuje Družina jestřábů se proslavuje a oni s tím slunečníkem skákali do místní pískovny jako s padákem, což se opět může vlastně divák s tímto, s touto záležitostí seznámit v příbězích rychlých šípů zpracovaných vlastně v tom filmovém seriálu, kdy oni skáčou na té letce, samoletce, nebo jak to nazývají, přesně teď úplně nevybavuju. Jsou tady sepsány také některé programy tábora, to znamená, že v 6.30 se pískal nástup, v 6.45 musí mít kuchaři již postaveno na snídani, 7.15 až 7.30 úklid stanu a tak dále, až do 22 hodin, kdy v táboře nastává noční klid, ale ne vždy tomu tak bylo, protože někdy byly potlachy, někdy se sedělo u kamen a někdy byly také velké táborové ohně, na které byly pozváni skauti z okolí, byly tam pozváni mlynáři, hajní, lidé z města, kteří nějakým způsobem s těmi chlapci přišli do styku a oni tam právě vždy dělali nějaká představení, zpívali písničky. Bylo to velice určitě zajímavé. Rád bych se této doby taky zúčastnil. Bohužel mi to ani za komunistů nebylo dopřáno, protože ačkoliv jsem chodil do nějakého klubu turistů, tak nikdy jsme nic takového to nepodnikli. Jsou tady také samozřejmě popisy příjezdu vlaků a dopravy vlakama na ty tábory, takže některé ty peripetie, které s tím byly spojené, jsou zde popsány, jak už ale nejen v této knize, ale i v různých dalších Foglarových knihách bývá zvykem. Je tady samozřejmě hodně vycházek do Šárky, do Prokopského údolí v Praze, což Foglar a jeho hoši milovali. Tam to samozřejmě bylo ještě divoké, nebylo to tam jako teďka zničené. Byla tam dokonce i jeskyně svatého Prokopa, která v současné době již neexistuje vlastně tak, jak ji viděl Foglar. A jsou tady také popsány 3 Robinsonády na mnou milované Kokořínsko, které samozřejmě ještě nemělo ani tu silnici Kokořínským dolem. Ta se teprve zhruba kolem toho roku 25 a tak tady v tom období budovala, takže hoši tam procházeli roklemi a vlastně scházeli směrem ke Grubiánovi, kde přespávali na slámě, na sále a bylo to tam celé takové divočejší než teď. A já teda jsem vděčný, že nám to Kokořínsko zůstalo zachovaný aspoň v takovém stavu, v jakém ho teďka známe my. A jak říkám, je to moje milovaný a zamilovaný místo. Jsou tady potom také velikonoční Robinsonády, je tady také popsáno zimní táboření, zimní radovánky, které se odehrávaly právě v Prokopském údolí a podobně. Takže kdo má rád atmosféru skautského života a dobrodružního života, tak určitě tady v té knížce si najde hodně a hodně možností, jak se propadnout do toho romantického světa a trošku opustit
tu současnou nepříjemnou situaci, která se všude vyvíjí, a aspoň chvíli, aspoň týdní se žít tím krásným, dobrodružným a volným životem v té přírodě.